Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešním debatním podvečeru dnes v takové komorní atmosféře. Doufám, že v akademické čtvrtince nás ještě pár přibude. Já se jmenuji Tomáš Habár, pracuji ve vzdělávacím programu Varianty společnosti Člověk v tísni a vítám zde tři hosty, dámy, které byly tak ochotné, že přišly se s námi podělit o své zkušenosti s tématem dnešní debaty, což je rodičovská loterie a neb jak vybrat dobrou školu. Tak možná na úvod teda ve stručnosti představím naše diskutující. Je to paní Slávka Simonová z Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý večer. Olga Bokvajová, která zastupuje rodiče, maminka s čerstvou zkušeností z loňska s výběrem školy. A paní Jana Kopecká, paní učitelka z základní školy Kudražice z prvního stupně. Tak a oč nám dnes večer jde? My se ve variantách zabýváme hodně tématy, jako je inkluzivní vzdělávání, individuální přístup k žákům, proměna vzdělávacích systémů. Zde možná na úvod bych jen zdůraznil jeden z rysů, který je vytýkán českému vzdělávacímu systému, a to je vysoká míra selektivnosti. To znamená, ti žáci, ta děcka se v poměrně mladém věku rozpadají do několika typů škol, nebo jsou rozdělovány do několika typů škol, a což v podstatě začíná leckdy už právě u zápisu do první třídy. A my se domníváme, že to není dobře, že je potřeba, aby děti byly vzdělávány v co největší míře společně a co největší možnou dobu. A doufám, že se k této otázce i dostaneme v průběhu debaty, protože samozřejmě to, do jaké míry si rodiče mohou vybrat školu, do jaké míry tak dělají, do jaké míry přistupují nebo vystupují z těch svých spádových oblastí, samozřejmě velmi úzce souvisí s tím, jak pak ty školy vypadají. Tak ta struktura dnešního večera bude taková, že máme zhruba 90 minut, tedy plus minus půl deváté bychom skončili s tím, že na úvod si pustíme takový krátký spot, který vytvořil občanské sdružení ISIS pro takový projekt, kampaň Dobrá škola před několika lety, takže si jich svolením si ho pustíme jako takový vykopávací materiál pro další diskuzi. A pak máme ještě jedno překvapení v záloze, a pak už bychom nechali prostor na diskuzi, na povídání společné. Tak viděli jsme krátký dokument z dílny občanského sdružení ISIS. Oni těch dokumentů vyrobili více, dívají se na tu problematiku vzdělávání z různých úhlů pohledu. Myslím, že jsou všechny k vidění na tom webu dobráškola.cz. A možná bych se tedy zeptal přímo našich hostů, co na ten dokument říkají. A třeba konkrétně, jak se paní Olga v tom dokumentu poznává, do jaké míry se to shoduje s tím, jakým způsobem vlastně jste vybírali školu vy v loni, touto dobou. Tak z toho příspěvku na mě nejvíc dýchalo jako velké téma zodpovědnosti za výběr té školy, to jsme měli podobné, a i ty témata, co jsme řešili, se hodně prolínají s tím, co my jsme si představili pro naše dítě. Zároveň si myslím, že jsme věděli, že nemůžeme sloučit všechny kritéria dohromady, že prostě taková varianta, která by byla ideální, neexistuje. A tak jsme při tom hledání a posuzování vybírali tak, aby naše vybraná varianta a škola měla co nejvíce pozitiv, a zároveň jsme přemýšleli i nad tím, jak ty rizika nebo nevýhody vyvážit nějakou naší vlastně invencí, naším chováním, ať už je to právě riziko výběrovosti, s jakou společností se dítě bude setkávat ve škole, jakou společnost my budeme mít kolem sebe, s tím, co škola může naučit a dát a co můžeme zase dát třeba my. Mm-hmm. Ještě se teda možná doptám, jste změnila kritéria, jakým způsobem, jaká kritéria to byla, jakým způsobem jste k ním došli, nebo kde jste si je zvolili, jak jste si je našli? Tak
Asi jsme to i postupně tvořili, že to nebylo, že bychom na začátku měli seznam kritérií, ale jak jsme školy poznávali a zvažovali jsme varianty, tak jsme kritéria doplňovali, nebo naopak jsme si říkali, který můžeme alternovat. Z těch, co zazněli v příspěvku, tak určitě nějaká dostupnost do školy a sladění s naším rodinným životem. Byl pro nás důležitý důraz na rozvoj individuality dítěte, na to, aby byla respektována jeho osobnost, společnost, jakou se dítě bude setkávat, když to, tam vlastně hrálo roli buď to, jestli si vybereme školu, která je pro nás ve spádové oblasti, anebo nějakou jinou, s tím, že jsme se rozhodli, že pokud to bude škola, která bude jiná než ta spádová oblast, takže se budeme snažit co nejvíc zachovat kontakty s kamarády ze školky a s těmi dětmi, s kterými se potkává syn teďka, aby jsme nepřerušili kontakty, aby jsme nevyčlenili z toho konkrétního prostředí, které má. A potom třeba při zápisech bylo zajímavé sledovat, nebo při dně otevřených dveří, jaké typy rodičů se na té škole objevují, jestli je to, jsou to lidé, s kterými bychom chtěli, aby se to naše dítě potom potkávalo, jak vlastně se chovají i k učitelům, učitelé i s těmi rodiči a přibývali další. Tak a prozatím díky. A zeptám se paní Jany z pozice učitelky na základní škole. Sledujete nějaké změny v přístupu rodičů? Dá se říct, že třeba se rodiče čím dál více zajímají o to, do jaké školy budou jejich děti v budoucnu chodit? Tak já bych předeslala, že konkrétně v Kunraticích, v základní škole v Kunraticích učím 25 let a samozřejmě, že od té doby nastal velký posun a já ho vnímám především tak, že zpočátku jsme byli školou uzavřenou pro rodiče a teď jsme školou otevřenou, aspoň si to myslíme, že jsme otevřenou školou a že ty rodiče jsou tam skutečně vítáni a jsem ráda, že o tu školu projevují zájem nejen v době, kdy tam to dítě mají, ale už dávno předtím, než nastupuje dítě do školy. Takže máme různé akce, kde ty rodiče vítáme v tom stylu otevřených dveří, kde se mohou účastnit přímo těch hodin. Pak jsou to různá neformální setkání s učiteli, s žáky, zvané je na zahradní slavnost třeba, nebo rodičovské kavárny, které jsou zaměřené na určité téma, kde se mohou i rodiče budoucích školáků seznámit s tím, třeba jak probíhá výuka matematiky, jakou metodou se děti budou učit číst a podobně. Takže je to o tom, že si myslím, že jednak se ty školy otevírají rodičům a pak samozřejmě rodiče mají stále větší zájem o to, kam to jejich dítě bude chodit a jak se bude vzdělávat, jak už tady o tom mluvila maminka. Takže jsou to trochu propojené nádoby. Tak jo, děkuju. A na závěr se zeptám Slávky Simonové a zároveň poprosím této překvapení, jestli by shrnula výsledky výzkumu, který nedávno dokončila Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy a který se právě věnoval tomu tématu výběr školy. Já bych možná přece jenom zašla ještě reflexí k tomu, co jsme shlédli. Mě tam zaujaly dva momenty, které právě pak můžu dokumentovat i tím výzkumem a které jsou svým způsobem symptomatické. Ten první byl, když se moderátor nebo někdo ptal tatínka, proč, nebo co je důležité při výběru školy, tak říkal, aby se tam ta Valča jako dobře cítila, aby tam bylo dobře. A to je něco, co se teda ukázalo v tom výzkumu, že je to pro rodiče jedno z nejdůležitějších kritérií. To, aby v té škole byla příjemná atmosféra, aby tam byli vlídní učitelé, aby tomu dítěti tam bylo dobře. A je to až v přímém protikladu proti tomu, jako očekávají náročnost učitelů. Vlastně náročnost učitelů se umístila jako úplně poslední kritérium, na kterém záleží. Ještě bych měla asi vysvětlit, že jde o výzkum, který byl reprezentativní, to znamená, že by měl vypovídat o tom, jak se chová populace jako celek, nejsou to jenom nějaké výpovědi o nějakých jako částech, ale měl by vypovídat o tom, jak se chová populace jako celek. A zatímco 91% rodičů zhruba uvedlo, že nejdůležitější pro ně je přátelská atmosféra, vlídné prostředí a příjemní učitelé,
tak nároční učitelé bylo jako nejdůležitější kritérium jenom pro 17% učitelů, pardon, rodičů. Takže možná i ve světle těchto dat se můžeme dívat na to, jak se často volá, máme problematické výsledky vzdělávání. Je to tak trochu i na základě možná poptávky rodičů. Nicméně tenhle důraz na to příjemné prostředí a příjemnou atmosféru vlastně vypovídá o celkovém nastavení české společnosti. Když se dělal výzkum hodnot, tak společnost česká patří k těm, které jsou hodně individualistické a hodně zaměřené na hedonismus, jako na to, aby mi bylo dobře tady a teď, abych si užívala jako život co nejlépe. A to je právě ten druhý moment, na který jsem chtěla poukázat, když teda toho tatínka se ptali, co je tam nejdůležitější vlastně, tak aby se to dítě naučilo znát, aby Balča znala svou cenu. Je to hodně zaměřené na to jedno dítě a na zvyšování jeho, řekněme, jakéhokoliv fitness, aby bylo prostě co nejvzdělanější, aby prostě se zvyšovala jeho hodnota. A to je trochu kontrast vlastně s trendy, které jsou v zemích, které bych řekla mají další zkušenost s demokracií, než je ta naše, kde vlastně vidíme jakýsi příklon větší k tomu, že každý z nás je členem nějakého společenství, nějaké komunity a nemá se starat jenom o sebe, má se starat i o to společenství, o to komunitu jako celek. A ta škola a samozřejmě i rodiče ho k tomu mají vést. A to je něco, co u nás teda zatím je teda hodně ještě oblast, která se nestihla projevit. Já myslím, že je to hodně dáno teda tím dědictvím jako komunismu. Nicméně, když jsem tam na konci viděla MŠMT podpora tohohle projektu, tak bych byla ráda, kdyby MŠMT poskytlo svou podporu i projektům, které prostě místo podpory jenom individuálního zaměření podporují i vlastně to zaměření na komunitu a společenství. Já už jsem teď mluvila hrozně dlouho, tak zase přenechám slovo k tomu dalšímu. Děkuju. A to je výzva pro vás. Tak možná bychom nechali chvíli naše panelistky odpočinout, tak máte nyní možnost se vyjádřit jak k tomu spotu nebo k tomu dokumentu, tak se třeba i někoho na něco zeptat, okomentovat, co vás k tomu napadá. Ty otázky nebo v tom výzkumu, co jste se ptali, učil, bylo teda jaká kritéria? Ano, mají jedna z otázek, těch otázek tam bylo hodně, jo. Já se pak budu asi potom nějaké další. A jedna z nich byla právě, že si měli vybrat jako kritéria, která jsou nejvíce důležitá. Já tady můžu přečíst, jako co se vybíjali, jaké bylo procentní zastoupení těch rodičů, kteří jako řekli, že to kritérium je velmi důležité. Tak přátelská atmosféra, vlídné prostředí, příjemní učitelé, to bylo jako jedno kritérium, tak 91%. Ochota a schopnost učitelů zohlednit individuální potřeby jednotlivých žáků, 76%. Dobrá pověst školy, prestiž, 60%. Já to čtu, jak to bylo, takže tady vidíme, že to hraje jako pořád velkou roli. Kvalitní výuka cizích jazyků, tak to nás taky nepřekvapí, 59%. Atraktivní zajímavý způsob výuky, 58%. Pak je kvalitní stravování, což možná někoho překvapí, ale měře, 46%. Až pak je vybavení moderní technikou a učebními pomůckami a učebnami, 45%. Pak 41% je nabídka a zázemí pro využití volného času sportovní či kulturní využití. Poloha školy, což zaznělo v tom videu jako jedno z základních kritérií, aby ta škola byla blízko, tak to uvedlo jenom 39% rodičů. Pak počet žáků ve třídě velikost školy, to je 37%, a složení žáků ve škole 25%, ale tady nevíme, jak tam to mohlo být hodně ovlivněné to, co rodiče si myslí, že by měla být správná odpověď. Moderní hezké prostředí 23% a nároční učitelé, tam je opravdu skok 17%. Část rodičů, objevila se skupina rodičů, která si všimla, že ty kognitivní dovednosti, jako že se to dítě naučí číst, psát a počítat, tak to je něco, co oni jako mohou s ním dohnat. To, třeba ho to nějak doučit nebo musí jednat doučování. Ale sociální zkušenost s dětmi z různých prostředí, z různých etnik, je něco, co ti rodiče mohou jenom velice těžce suplovat. Jako to můžou velice těžce nahradit a zároveň je to zkušenost, která je pro další život dítěte ještě
u těch rodičů, kteří hledí jako hodně dopředu a třeba mají dojem, že ten svět je málo predikovatelný, ale přestože ta globalizace vede k tomu, že se může stát, že tady prostě ta společnost se přece jenom promění, jak sociálně, tak etnicky, tak je jako důležité umět vycházet s lidmi jako ze všech možných prostředí a je to důležitější, než umět počítat, sčítat, nebo možná není to důležitější, ale jako je důležité vybrat si takovou školu, která jim to umožní, protože je to obtížně nahraditelné, tahle ta zkušenost. Takže jsou rodiče, kteří dávají dítě do nejbližší školy, do spádové školy, do školy, která zdaleka nemá jako ideální z pohledu mnoha rodičů sociální nebo etnické složení a dávají je tam právě proto. A berou to tak, že ta škola nemusí být excelentní, musí být dobrá dost, jako neříkám, že dávají do úplně nějakých škol, které jsou úplně špatné, ale tohle se pro ně stává jako zásadním kritériem. Mohla bych se zeptat, nejlepší nebo mít jako poznámky, co pozoruju ve svém okolí, že si myslím, že spousta míst v Praze a v blízkém okolí má pro tu školu určité jako sociální specifikum, že to vlastně to, že ta škola je spádová a je místního bydliště, nemusí a priori zaručit rozmanitost právě naopak možná méně, než když to bude nějaká jiná. To je třeba zase moje pozorování, které je trochu v kontrastu se závěry, které tady padly. To jsem moc ráda, že na to upozorňujete, protože ono to, já jsem používala často výraz spádová škola, ona ta spádová škola v řadě nebo v některých kruzích je považována za hlavní prostředek jako toho, aby se dosáhla co největší heterogenita. Nicméně jako není to ideální prostředek a je to prostředek dokonce zneužívaný. Některá, jsem se dozvěděla právě nedávno od Člověka v tísni, že některá města, vlastně ty spádové obvody svých škol si nastavují tak, aby vytvořily vlastně etnicky segregované školy, což je jako trestuhodné, moc se o tom nemluví a pokud se to podaří nějak jako seriózně zmapovat, tak myslím, že to fakt zaslouží jako velkou publicitu. Takže naším cílem by neměla být jako spádovost, naším cílem je co nejheterogenější prostředí ve škole, protože z hlediska, řekněme, veřejného zájmu je to nejpřínosnější. Ty systémy, které rozdělují děti poměrně v raném věku, dosahují toho, že vlastně ty děti, které jsou většinou z rodin vzdělanějších, s lepším socioekonomickým zázemím, tak dosahují pak hodně dobré výsledky, nebo relativně dobré výsledky. Ty děti ostatní dosahují ty výsledky horší. Ale systém jako celek vlastně dosahuje horší výsledky než ty systémy, kde ty děti se nesegregují. A samozřejmě ty rodiče, kteří vlastně mají zájem o vzdělání svých dětí, ten systém, ty jejich děti, protože to nebudeme zakrývat, že to je tak, že třeba se výsledky těch dětí jako mohou být malinko horší, než by dosáhly v tom segregovaném systému těch dětí ze vzdělanějších rodin. Ale nicméně jako musíme si uvědomit, že ty děti jednou vyrostou a budou žít ve společnosti, která bude tvořená i těmi dětmi, které budou nevzdělané, nebo nebudou mít tak dobré výsledky vzdělání, jako by měly v tom systému komprehensivním, ve kterém se ty děti vzdělávají společně. A z toho plyne řada jako negativních jevů, nezaměstnanost, v horším případě jako větší kriminalita. Takže ty naše skvělé jako vzdělané děti budou stejně se muset potýkat s těmi negativními jevy, které v té společnosti nastanou, protože nějaké jiné děti nedostaly tolik péče, nakolik jako měly stejný nárok, ale neměly stejně jako skvělé rodiče, kteří by jim tu vlastně péči jako takhle zajistili. Dobrý večer, já bych jenom krátce se možná vrátil trošičku zpátky, když paní Simonová tady zmiňovala ten výzkum a říkala jste, že 91% rodičů si vybírá tu školu podle té dobré atmosféry. To je hrozně zavádějící, ale že 91% rodičů uvažuje, že je pro ně velmi důležitá, jaká je tam atmosféra. Tak to pardon. Ale ta otázka se vlastně nemění, možná se zeptám teda paní Bokojové, spíš vlastně na mě by zajímala nějaká konkrétní věc, na kterou se rodič zaměřuje právě s ohledem tady na tu podmínku nebo kritérium. Jak jsem slyšela poznámky tady na tu diskuzi,
Tak tady máme jako jeden z důležitých bodů. Atmosféra školy, čárka, záměr ve výchově a výuce. Jako to hlavní, co prostě jsme řešili. A to další už jsou podmínky, které k tomu vedou. Takže to bude asi odpověď na tu vaši otázku. A vlastně mě překvapilo, že se shodují teda s velkým výzkumem. Taky mě napadlo v souvislosti s tím výzkumem, jestli to není trochu proto, co jsme ve škole zažili my a jak se to školství za tu dobu proměnilo. A že možná rodiče, kteří zažili tu školu před těma 20 až 30 lety třeba z základní školu, myslím teď, když řešíme první třídu, takže proto je to pro ně důležitý, protože potřebují, aby ten zážitek těch dětí byl jiný a vědí, že to dnešní doba už to umožňuje, tak proto hledají školu, která to vlastně naplní. My jsme vlastně teda hledali, řešili kritéria, který podpoří tady to hlavní, to znamená, aby jak jako poznat, že ta škola má ten správný záměr ve výchově a výuce, že je v souladu s naší výchovou a s tím, jak si přejeme dítě vychovávat a že ta přátelská atmosféra je součástí tady toho, tak asi to z těch poznámek, co tady mám, tak to byla nějaká velikost školy a počet dětí ve třídě, což nějak jako ukazuje, jak moc ten učitel se může to jednotlivým dětem věnovat, jestli spíše jako koučuje ve smyslu jako stádo, pokud jich tam má hodně, anebo naopak, jestli si jim může víc věnovat právě v nějaké té individualitě. Tady vlastně mi napadá, že ta individualita, já když se řeknu, že chci, aby se učitel věnoval individualitě mého dítěte, tak tím nemyslím, aby ho vychovával k individualismu, to znamená k sebeprosazení a k nějakým egoistickým zájmům, ale to, aby bral v potaz jeho osobnost. Takže možná i v tom výzkumu a v té interpretaci jsem úplně se nepoznávala v tom, co se tím myslí. Takže ta velikost školy, počet dětí ve třídě, co pro nás bylo důležité, jestli ta škola je otevřená, ať už ve smyslu komunikuje s rodiči, říká jim, co se dítě učí, jak mohou prospět a tak dále, jako v nějakém kontaktu. Zrovna tak ta škola otevřeně hovoří o tom, že se může vyskytnout třeba problém šikany nebo nějakých takovýchhle negativních společenských jevů a jestli je schopná na to reagovat. Už jenom to, že se ve škole vyskytuje nástěnka, kde je napsáno, jako chováme se k sobě hezky a že ta škola na webu řekne, v případě, že se vyskytne na škole šikana, umíme s tím takhle pracovat, tak už dává jasný signál, že je to téma pro ní závažné, že ví, že existuje a že když se vyskytne, že s ním bude umět pracovat, protože nejistota, kterou vlastně při výběru té školy máme, je, jaký budou spolužáci toho dítěte, to prostě nedokážeme ovlivnit sebe líp a pak je teda potřeba vědět, že ta škola s ní umí pracovat, i když spolužák nebude úplně férový typ, řekněme. Pak nás zajímalo, jestli ta škola má nějaký vypracovaný systém, nebo jestli pracuje s dětmi, které mají nějaké specifické poruchy učení, protože jsme právě jako vlastně vítali, když ta škola nebude jenom pro ty top děti, ale když se to naše dítě potká s někým, kdo není úplně nejchytřejší a uvidí, že vlastně i k takovému dítěti škola přistupuje s respektem a že je pro školu důležité, aby se tam cítilo dobře, aby se něco naučilo, bude prostě s ním v kontaktu a uvidí, že takový lidé existují a že je to vlastně v pořádku. Taky taková zajímavá věc, když jsme koukali třeba na web, tak bylo zajímavé, čím se ta škola chlubí, co jsou jako ty její, co o sobě říká, čím vlastně chce být a čím se prezentuje, že je vlastně tou dobrou školou pro naše dítě nebo jakékoliv dítě. Důležitá byla způsob komunikace s rodičema, jestli teda mají nějaký den otevřený dveří, pokud mají nějakou alternativu, jestli oni hovoří s těmi rodiči a tak dále. A když jste přišli poprvé do té školy, co bylo to první, čeho jste si všimli, jestli je možné si to uvědomit? Bylo to něco? No na každé škole to bylo něco jiného. Jasně, jasně, nebo tak obecně. Bylo něco, co jste se třeba snažili sledovat jako cíleně, jako jak to tam vypadá, co se tam děje či neděje, jestli je tam hluk nebo ticho, nebo...
My jsme s každou tou školou jsme vlastně mluvili, nebo jsme se do té školy dostali v jiném okamžiku. S jednou školou jsme byli v jedné škole jsme byli na dně otevřených dveří, takže to je jiné, v jiné škole jsme byli vlastně až přímo u zápisu a v jiné škole jsme byli řekněme v úředních hodinách paní ředitelky, což pro nás bylo strašně sympatické, že jsme zjistili, že můžeme do té školy přijít každý týden vlastně v určitou dobu a že budeme vlastně si moc pohovořit o tom, co chceme s paní ředitelkou a že ji nebudeme rušit. Někdy je vlastně strašně těžký se do té školy jen provolat a dostat se k někomu. Tak to byly tak různý specifické situace, že se to asi nedá srovnat, pokud to bylo něco jiného. Ještě bych navázala i na tu osobní návštěvu té školy, ta si myslím, že je opravdu ze všeho nejdůležitější. A já jsem příjemně překvapená tím výzkumem, že asi tolika rodičů dá na tu atmosféru. A myslím si, že i to, jak se to dítě v té škole cítí, to je to rozhodující, protože ono tam bude chodit, nejde o to, jestli jak se tam cítí ty rodiče, ale jak se tam opravdu cítí to dítě, a to je někdy nepojmenovatelný. To dítě prostě přijde a cítí se tam jako doma a je mu tam dobře. A přijdete do jiné školy a vy víte, že jsou tam třeba perfektní vzdělávací program, že vám to tam všechno sedí, že ta škola má dobrou pověst, ale to dítě se tam dobře necítí a vy s tím nic neděláte. Takže já bych se přikláněla k tomu, to dítě ne dělat nějakou šňůru, prostě procházet školy, ale opravdu najít ty dvě, tři, abyste dítě tam mohlo a strávit tam třeba i s tímto dopoledne. Myslím, že dnes to ty školy nabízí. A dobrá škola skutečně ta otevřená vezme i tyhle děti do vyučování, nechá je se podílet na té výuce a už to také svědčí o tom, jak paní učitelka dokáže i tyhle ty návštěvy přitáhnout, jak děti zatáhne do té výuky, jak si pro ně připravit třeba program. To všechno svědčí o tom, jestli ta škola opravdu pro ty děti je otevřená, kde se tam vytváří tu příjemnou atmosféru. Když tam vidíte ty děti, které jsou někde v polku skrčený, tak to potom asi není to pravý. No. Jestli bych se mohla ještě doptat, byste popsala takový ideální stav, kdy se vlastně vize rodičů a vedení školy sejde a tvoří tu školu. A chtěla jsem se vlastně zeptat, jestli rodiče můžou rozhodnout o té podobě školy, i když je to otázka třeba nějaké módnosti, jako jazyk v první třídě, nebo něco dalšího, i když to třeba jako pedagogicky nemusí být v souladu s myšlenkami toho vedení, nebo nemám ty další příklad, ale tak konkrétně u těch jazyků, to je to takový velký módní hit, ta školy vlastně opravdu se snaží naplnit ty požadavky rodičů s tím, že se jazyk vyučuje od první třídy, ono pak je diskutabilní, jak moc je to třeba opravdu vhodné, co to pro ty děti, co jim to těm dětem dá, ale je to skutečně požadavek rodičů často a ty školy se tomu snaží vyhovět. Jako prostě je to tak, že ta nabídka, poptávka stejně je. Já bych možná jako doplnila, že mě teda osobně přijde ten požadavek, aby se škola přizpůsobila rodičům jako dost kontroverzní. To nikde jinde jako není, nebo ne, ne nikde jinde, ale není to tak zdaleka, tak jako ten požadavek není tak silný v mnoha zemí, jako je u nás. Jako je něco jiného rodiče vítání, něco jiného, že škola má s rodičima komunikovat. Má prostě jim být tímhle směrem otevřená, jo? Ale nemá to být na úrovni, že rodiče přijdou a řeknou, chceme, aby se tady učilo touhle metodou nebo touhle, což část rodičů jako takhle opravdu dělá. Jako já si to nedovedu moc představit v žádném jiném povolání, že by přišel laik prostě a řekl, že chce teda dělat tu operaci takhle, ne tohle metodou, ale jinou metodou. Jo? Jako může se s tím lékařem třeba bavit o výhodách, nevýhodách a nějak. Jo? A to není dobrý příklad, protože tam jde o individuální záležitost. Jo? Takže máme třeba zprávy z zahraničí, nebo máme dojem, že rodiče se hodně zapojují do činnosti školy, ty určitě potvrdíš v Anglii, tam je to na úplně jiné úrovni. Oni se zapojují do všech všech činností mimo toho vyučování. Mě prostě jako tam nikdo ani nenapadne, aby vstupoval přímo
do toho, aby učitel mluvil do toho, jak má jako učit, jestli učit takhle nebo takhle, hodnotit takhle. Tam pořádají bazary, já nevím, na podporu, prostě nějaké společenské akce, na tom se hodně vyžívají. A samozřejmě jako i komunikují s těmi učiteli a těch příležitostí, kdy vlastně mohou se zabývat i vzdělávacími výsledky, dítěte je dost, ale je to něco úplně jiného, než jako ovlivňovat ty vyučovací metody. To nevím, proč tady u nás vznikl takový dojem, že teda rodiče mají mít právo jako mluvit do toho, co ta škola jako. A to já musím říct, že jako často si říkám, jak teda chudáci paní učitelky a paní učitele s tím jako zacházet, protože právě dovedu si představit, že ti rodiče jsou fakt různí, teď přicházejí s kontroverzními požadavky a vím, začít spolu. Chceme v první třídě začít spolu ani náhodou, jako to je strašný prostě, to je anarchie. A co ten obohý ředitel jako si s tím má počítat? V lepším případě má dvě první třídy a může prostě to v jedné udělat tak a v druhé jinak, ale z mého pohledu by neměl být loutkou jakoby v rukou rodičů, která prostě kam vítr fouká tam pláč. Pak jsem se ale ještě chtěla zeptat, do jaké míry myslíte, nebo do jaké míry třeba jste se řídili při volbě školy právě osobou ředitele, protože jak jste tam zmiňovali to, že to prostředí není stabilní, co se třeba učitelů týče, že odchází na mateřský a tak dále, a tak dále. Tak pro mě třeba ten ředitel tam asi zajišťuje nějakou jako nějakou dlouhotrvající prostě vizi toho, kam ta škola jde a co dělá. A nebo se možná úplně pletu, právě se chci zeptat, co se to tím myslíte. Já možná řeknu, že i ta osoba ředitele stejně jako ten sbor je velmi proměnná, protože dnes zřizovatel skutečně může toho ředitele z nějakého důvodu odvolat během jednoho roku z jakýchkoliv důvodů a vždycky něčím opodstatněný, že není to nějaká zlovůle, ale prostě k tomu má nějaké své důvody a změní se vize, nikdo se potom na to neptá, jestli ten ředitel tam tu vizi měl rozpracovanou tak nebo onak a prostě ta situace se najednou změní a změní se tím i samozřejmě podle mého názoru i ta škola. Protože ten tím nositelem té vize a toho určitého, kam ta škola směřuje a jakou má pověst, je podle mého názoru hodně věcí ředitele školy skutečně, jak on tu školu kam ji třeba vede. Samozřejmě k tomu potřebuje ten svůj sbor, on bez sboru a obráceně to by nešlo, ale to asi nikdo nemůže zaručit. Já bych zkusila zodpovědět teda tu otázku toho ředitele, jak jsme to řešili my. Tak my jsme měli vlastně ze tří škol, s kterými jsme mluvili, dvě situace, kdy jsme pochopili, teď nemůžu říct jak dlouho, ale že prostě paní ředitelka, která v té škole je, už je tam delší dobu, takže vlastně tu vizi té školy má a je tam vidět. A co jsme potom vlastně řešili, možná ne přímými dotazy, ale prostě v rámci rozhovoru a co jsme si pak skládali dohromady, jestli učitelka, ať už třídní budoucí nebo jiná učitelka, s kterou jsme mluvili, vlastně v souladu s tou ředitelkou, jestli to vlastně koresponduje a jestli ten sbor tím pádem je oporou a jestli tu vizi mají shodnou, protože až teprve ta shoda je vlastně předznamenává, že to dojde k dobrému výsledku. A jedna z těch škol zrovna byla v okamžiku výměny ředitele a v tu dobu vlastně ještě ani nebylo jasné, kdo tam ředitel bude. A pro nás to byl významný jako destabilizační prvek, že jsme prostě nevěděli, nebylo možné předpokládat, kam se ta škola vyvine. Takže určitě to pro nás bylo významné. V tom dokumentu bylo zmíněno, že za silnou stránku považovali ti rodiče to, že učitel, rodič a dítě tvoří jeden tým. Má vůbec rodič šanci něco takového poznat, když do té školy vstupuje poprvé, nebo si zjišťuje nějaké informace zvenčí, nebo podle čeho to může poznat? To je asi otázka, tak obecně na vás, na všechny. Já bych možná mohla z těch výzkumů, tak tam je dobré, když se nám podaří seznámit nebo známe někoho, kdo na té škole je a kdo má tu zkušenost. Prostě jsou to rodiče, jakoby třeba starších dětí, někdy se dá i ve školce jako zjistit, prostě kdo, nějak se s nima, najít nějaké způsoby, jak se s nima seznámit, jak tuhle tu informaci získat, že ta bývá silný spor, když říkali rodiče.
Napadají vás nějaké jiné způsoby, jak to zjistit? Já bych se k tomu jenom přiklonila, že si myslím, že ty reference od těch ostatních rodičů jsou skutečně dobré. To je jako když si zvete řemeslníka nebo cokoliv, tak prostě dáte na to, kdo vám doporučí, ta osobní zkušenost, kterou s tím někdo má, tak je myslím důležitá. Ale znovu se vracím k té návštěvě té školy, protože si myslím, že to tam na té škole je poznat, jak to tam klape. Že tam prostě přijdete a vycítíte tu atmosféru, jestli se tam ti lidé usmívají, jestli se jsou vstřícní, jestli se zdraví, jestli, anebo se tam tiše plíží po chodbách s hlavou zabořenou do země. Tak to si myslím, že také jako prostě vypovídá a že to vnímavý člověk jako vycítí, jak to v té škole funguje. Já bych se k tomu asi přikloupila, protože přesně jako jsou to pocity, já jsem vědoma toho, že za mě často rozhodují ty pocity a to, jak se tam na tom místě cítím, že ty racionální argumenty jsou vlastně podpůrné argumenty, které mohou teda zvrátit ten pocit, ale většinou teda ne. A že tu atmosféru a ten přístup školy a učitelů a jak se chovají k žákům, jak žáci, kteří jdou po chodbě, se prostě tváří, jestli jsou tam spokojení nebo jestli se bojí vyjít na chodbu, to se určitě pozná. Já bych ještě, jestli můžu reagovat na ten dotaz, mě napadla ještě jedna možnost prostudovat si třeba školně vzdělávací program, protože každá škola vlastně si vytváří dokument svůj o tom, jak to vzdělávání bude na škole probíhat. Nemáme tedy už vlastně jednotný systém vzdělávání, ale každá škola si ho vytváří sama. A i ten je třeba vypovídající, protože je tam charakteristika toho vzdělávacího programu, na co se ta škola zaměřuje a i to může při tom rozhodování jako být důležité. Ještě mi tady pořád napadá, ale jedna důležitá věc, když jste třeba mluvili i o té spádové škole, o těch spádových školách a podobně. Já třeba mám to štěstí, že učím na škole, o kterou je veliký zájem a chodí k nám opravdu rodiče z celé Prahy, ale my máme ten problém, že prostě nemůžeme přijmout. Takže i když ten výběr tady nastane a vy si tu školu vyberete a tušíte, že třeba je to ta, kam byste to dítě dali ze všeho nejraději a jemu se tam líbí, tak prostě ta škola to z kapacitních důvodů jako nemůže přijmout, že teď je opravdu velký nadbytek těch předškolních dětí, tak abychom brali v potaz i tuhletu, jako si můžeme o tom výběru povídat, ale pak narazíme na tu kapacitu těch jednotlivých škol, že sice objevíme tu školu snů, ale skončí to na tom, že ta škola nás nepřijme, protože na to nemá ty kapacity, tak aby jsme to viděli i téhleté reálné situaci, která teď momentálně v těch jako je, že jo. Navíc ta pověst o tom, že to škola snů se rychle šíří, takže... Jenom na základě čeho potom ty děti teda naberete? Je to podle toho, kdo dřív přijde ten... No, to právě nevěří, máme skutečně velmi přísná kritéria pro to, aby to dítě, když patří tam spádově, tak se tam nabít, protože jich je stále víc, než je můžeme přijmout. I těch spádových dětí. I těch spádových dětí, ano, takže tam jsou velmi přísné kritéria, musí mít všechny, za oba zákonní zástupci, rodiče i dítě musí mít trvalý pobyt v tom místě, k tomu třeba starší sourozenec už na škole, to jsou další body a opravdu velmi složité přijímací řízení, které je hlídané, že ty rodiče těch dětí, které se tam nedostanou, tak samozřejmě mají pak velký problém, takže my se tam potýkáme jako trošku s opačnou situací. Jak to nastavit tak, aby jsme vlastně neublížili někomu, že jo, nebo se necítil. A už se vám stalo, že se kvůli vaší škole někdo přistěhoval do spádové oblasti? No, je to možné. Nevím, to nevím, jako jest, to nemám potvrzené, nebo od nikoho nevím, ale je to možné. No. Já ještě doplním, že spádové děti mají vždycky přednost zákona. Pak jenom je problém samozřejmě, když těch spádových je víc, než ta škola může pojmout. Pak stavují ta kritéria, která někdy přezkoumává, pak i Česká školní inspekce, když dají rodiče podnět, jestli jsou v souladu s
se zákonem a často teda pak už u zápisu se rovnou těm nespádovým dětem říká, že jsou bez šance, že s tím to bylo tady rodičům, s tím neučíte, nevíš. Když ty spádový děti se do té školy nedostanou, tak to musí, kdo to řeší? To řeší zřizovatel, že je musí umístit někam? No, to neřeší zřizovatel, ano, zřizovatel jako obec. No, no to není jako v pozici zřizovatele, ale že obec odpovídá za to, že její obyvatelé mají prostě spádovou školu a v případě, že se nedostanou do spádové školy, tak se obrací teda, že by se měl dodat na obec. A tam by měla zařídit místo v jiné škole, ale na školu, prakticky jako k tomu dochází, ale pro ty rodiče to není žádná výhra, protože třeba ta škola je někde úplně daleko a je třeba pro ně výhodnější, protože dnes ono se zdá, že jakoby tím, mnoho lidí si představuje, že nejdůležitější, aby ta škola byla co nejblíž, ale protože už roste podíl rodičů, kteří prostě někam jezdí do práce a není problém jako to dítě vzít sebou, tak já bych řekla, že se to mění z té školy nejbližší na něco, co bych nazvala jako logisticky nejpříhodnější, jo, aby to měli cestou do práce nebo tam, kde mají prarodiče, nebo aby to bylo nějak praktické. Díky. Já jsem chtěla navázat tady na zmínku o alternativních přístupech, která tady padla. Zdá se mi, že je velký trend teďka těchto škol, které otvírají třeba právě Montessori třídy nebo jiné druhy těch metod. A že se tváří právě jako ty, kteří právě jsou nejvíc otevření, kteří splňují všechny ty kritéria těch náročných rodičů, jako malý počet žáků a otevřenost a podobně. To všechno to, o čem se bavíme. Máte s tím zkušenost? Je to pak v reálu skutečně tak, nebo je to jenom nějaký právě snaha třeba víc vstříc, ale pak to třeba v reálu tak tolik nefunguje? Já za sebe musím, že to nemůžu posoudit. Že ty programy znám, ale nevím, jak to na které konkrétní škole třeba praktikují. A sama učím na klasické škole s klasickou výukou, kde na metody kritického myšlení nebo konstruktivismus, ale s těmi ostatními školami, kde jsou tyhle ty alternativní, ať už je to daltonská, valdorfská nebo Montessori, tak zkušenost nemám, takže já vám jako na to odpovědět nemůžu. Náš výzkum se na to nezaměřoval, ale pokud se zadaří a budeme v tom pokračovat, tak je možné, že se budeme doptávat i rodičů, kteří už budou mít nějakou zkušenost. A pokud tam bude nějaké významnější procento rodičů, kteří budou na těch alternativních školách, tak budeme vědět, jestli teda jsou spokojenější, nebo jestli to opravdu platí. Co ale se možná mezi těmi rodiči, kteří ty alternativní školy nevyhledávají jako ne tolik ví, a co je z hlediska jako systémového velký problém, takže za tu alternativu se doplácí a často se doplácí hodně, a to je jev, který jako ve světě moc nemá období, že vlastně na veřejné škole se platí školné, ať už je nazvané jakkoliv, a je to něco, co tak jako prostě by nás mělo zaklidňovat spíše. Já bych chtěla teda otevřít ještě jednou, a to jsou zápisy, protože já té instituci vůbec nerozumím. Co je jako cílem toho zápisu? Je to rituál pro dítě, který je asi vzrušující, příjemný, nebo je to nějaké přijímací řízení ze školy, ze strany školy, nebo je to nějaká komunitní záležitost, kdy se sejdou rodiče, děti, učitelé. Tak bych se ráda zeptala, jak na to nahlíží rodiče a jako s tím má zkušenost paní učitelka třeba i ve vývoji, protože jste říká, že máte dlouhou praxi. Tak co mám v praxi, tak vždycky ten zápis byl vlastně, má takové dvě části a jedna je taková administrativní, kde se vlastně ověřují údaje o zákonných zástupcích, údaje o tom dítěti, proto rodiče tam musí, nebo zákonný zástupce přinese občanský průkaz nebo pas. Rodně dítěte a tam se vlastně ověřují ty data, jestli všechno souhlasí, jestli opravdu dítě splňuje to, že dosáhlo 6 let do 31.8. a podobně. Případně teda to bydliště, když se jedná o ty spádové školy a rodiče tam vyplňují dotazník, takové základní informace o tom dítěti, jestli navštěvovalo základní školu, mateřskou školu, sourozenci a podobně. Takže to je ta jedna část.
A pak druhá, která se týká toho dítěte, a tam se ověří vlastně školní zralost toho dítěte, protože se někdy může stát, že dítě dosáhlo 6 let věku, tak přesto není jako zralé vlastně pro vstup do školy. A to se vlastně na tom zápise má ověřit. A v případě, že tomu tak není, tak škola dává podnět k tomu, aby k odkladu třeba školní docházky z důvodu, které se na tom zápise zjistí. Takže to jsou vlastně dva takové ty základní věci. Pak už, jak už se to provádí, taková ta forma toho, to už může být na každé škole, být to pohádkové cesty a já nevím, to už je takový jako kolem, ale ta podstata je tahle tam vlastně, tyhle ty dvě věci. Jo, já tak jako obvykle můžu dokladovat. No, je to jako pro mě je to velká záhada taky, protože to není úplně, tohle je zvykové právo, takhle to vlastně na těch školách je. Ale já jsem byla, v rámci toho musím se podívat na několika málo školách, jak ten zápis tam vypadá. A na jedné z nich jsem se ptala paní učitelek, s čím oni nejvíce zápasí v první třídě. A oni vyjmenovali řadu věcí, jako problémy se sebou, obsluhou, malá samostatnost, já nevím co. Já jsem se ptala, jestli něco z toho oni zjišťují v rámci toho zápisu. A ani jedna z věcí to nebyla. Vlastně ten zápis se takhle tradičně realizuje, samozřejmě ta administrativní část je nutná, jo? Ale to, co je považováno za nějaké znaky školní zralosti, to se takhle tradičně realizuje desítky let. A za ty desítky let se ty děti posunuly a právě v rámci toho výzkumu se zjišťovaly nějaké předpoklady před matematické vlastně dovednosti těch dětí. A ukázalo se, že zatímco před v roce 72 byl obdobný výzkum, tak zatímco v roce 72 zná čísla od 0 do 10 znalo 40% dětí, tak dnes je to 65% dětí. Prostě ty děti dneska umí toho daleko víc, nicméně ten proces, kterým se zjišťuje, co umí, je prostě po desítky let jakoby stejný. Takže oni se tam odhalí ty děti, které mají opravdu velké problémy. Asi se díky tomu zápisu pozná, ale tím se teda doporučuje pak odklad. Ale že by to nějak jako opravdu ověřilo tu školní zralost, s kterou pak bojují paní učitelky v první třídě, jako to si teda zdaleka nejsem jistá. Chci se zeptat, jak je to právně, když vy dáte podnět k tomu, aby zašli do té poradny, že možná třeba tam ještě není ta zralost, jestli ty rodiče jsou, by tam musí jít, nebo tam můžou schválně nejít, protože se chtějí na tu školu dostat, takže tam schválně nepůjdou. Když tam schválně nepůjdou, tak vy tam musíte vstát, nebo nemusíte vstát? Jste mě teda přivedl do úzký, musím říct, že to nevím. Já to vím. Viděl bych tak, ráda. Odklad vždycky žádají rodiče. Škola vám může jenom doporučit navštívit poradnu, ale pokud vy odklad nezažádáte, tak vás nikdo nemůže využít. A když je ale stanovisko poradny, jakože to dítě není zralý, tak zase už škola má právo to dítě nevzít. Logicky by to tak mohlo. Byl byste zvláštní rodič, kdybyste prostě jako o ten odklad nežádal, přesto jako to tam, nedovedu si představit vodskou situaci, jo? Protože to je tak, že vy buď o odklad žádáte a pak musíte doložit stanovisko poradny, anebo nežádáte a nic nedokládáte. Že byste nežádal a dokládal, tak to je prostě, nevím o tom, že by se to dělo. Mám tady vlastně poslední velmi krátký dotaz na paní učitelku. Paní Kupecko, pardon. Jak je ten výběr školy definitivní? Slyšel jsem příběh o osudové škole, který nedopadl dobře, a zároveň žijeme ve státě, kde máme takový vynález, co se jmenuje jako trvalý bydliště, což moc nikde není a spousta lidí nebydlí tam, kde má trvalý bydliště a nechce jezdit do školy přes půl města, ale je problém, že se nedostali tam, kde skutečně bydlí. Jako logické řešení se nabízí počkat si rok a rok přežít někde jinde. Ty školy jsou tomu otevřený, asi to nemají rádi, to dítě to bez pochyby poškodí, ale kdo by chtěl jezdit do školy přes půl města, jak se tohle dá řešit to rok potom? No přesně, jak jste naznačil. Znám i rodiče, kteří se kvůli tomu přihlašují 2 roky před základní školu, aby tam bydleli, je to složité.
No, ale dá se to řešit i tímhle tím způsobem, protože i 1. září se nám stane, že prostě nenastoupí ty děti, které byly do školy přihlášeny. Rodiče nedají vědět, že tedy dítě nastoupí do jiné školy a stane se, že tam to místo opravdu je. A nebo si rodiče někde rok počkají a pak vlastně to dítě tam přihlásí a většinou jim ředitelství vyhoví, že už neprochází tím sítem toho zřizovatele, těch kritérií, které tam stanoví ten zřizovatel, ale prostě je to dítě, které se tam nějakým způsobem třeba přistěhuje, nebo je tam nahlášeno v babičce, něco a prostě dostane se tam tímhle tím způsobem, to je možné. Tak, viděl jsem dotaz. Já bych se chtěl jenom asi rychlosti vrátit k tomu způsobu té komunikace s rodiči, škola s rodiči. A možná bych se zeptal paní učitelky a potom po případě paní Bokvajové na komunikaci s rodiči, ale teda spíš učitel a rodič, jak to má paní učitelka, případně jak to vidí třeba rodiče, co by uvítali, jakou formu, způsob, častost. Tak myslíte teď komunikaci už žák? Ano. Když už je tedy dítě žákem školy, tak na naší škole je třeba ta komunikace taková, že probíhají klasické třetí zkusky, pak takzvané informativní individuální pohovory, kdy přijde na zkusky rodič, dítě, učitel a společně na té trojici vlastně diskutují o škole, pak jsou konzultační hodiny učitele, kdy může rodič v těch konzultačních hodinách s učitelem hovořit. A pak jsou dny otevřených dveří a u nás třeba ještě učitelé dělají takzvané otevřené hodiny, že se rodiče mohou jít podívat vlastně do hodin a aby viděli, jak to dítě pracuje, jak se vlastně zhostilo té role toho školáka. Takže těch možností je několik, pak ještě u nás probíhají třeba rodičovské kavárny, to už jsem tady taky zmínila, kdy jsou tam nějaké téma, na které vlastně se mohou taky třeba tady diskutují třeba o matematice nebo o výuce angličtiny a podobně, to, co ty rodiče zajímá. Takže by každodenní, dejme tomu, komunikace nebo? Každodenní komunikace probíhá třeba formou mailových informací a podobně, nebo kdykoliv, třeba to máme nastavené, takže ráno před vyučováním tam mohou rodiče přijít a hovořit osobně, pokud je jim to příjemnější, anebo využívat tu mailovou komunikaci s učitelem. Mně to, co jsem slyšela, by vás hrozně líbilo, tedy, že taková forma komunikace by mi třeba přišla moc prýma. Pro nás vlastně bylo důležitý, nebo je důležitý, aby jsme měli informace o tom, co se děti ve škole učí, obzvlášť pokud je dítě nemocné. To nám přišlo jako zásadní, že potřebujeme vědět. Určitě bychom chtěli vědět, jak se vyvíjí, jak se to dítě jako vyvíjí, jak na něj učitelka nahlíží, jak to vypadá s tím třídním kolektivem a tak dále, prostě protože asi záleží, jaké kdo má dítě, ale můj syn na otázku, jak jste se měli ve škole, co jste tam dělal, říká dobrý mami. Takže se od něj moc nedozvím, tak proto třeba jsem se ptala paní učitelky, jestli s námi bude komunikovat, tak s naší školou, kam se nakonec chodí, tak se trochu seznamujeme, takže tam nemůžu vlastně úplně říct o tom, jak bude v průběhu celého toho školního roku ta komunikace vypadat, ale teď máme třídní web, kde máme informace od paní učitelky, máme na ní telefonní číslo a e-mail a ve chvíli, kdyby my jsme měli potřebu kvůli něčemu zavolat nebo napsat, tak můžeme a taky už jsme to několikrát dělali a ta reakce byla kladná, dostali jsme odpověď, komunikuje s námi. Zároveň já třeba nemám tu potřebu toho každodenního kontaktu o tom, jak se zrovna dneska moje dítě ve škole projevilo, protože je pro mě asi důležitý, aby učitel se připravil na tu hodinu a na hodinu na den a prostě zvládal tu výuku a nechci ho zbytečně zatěžovat. Nemám prostě tu potřebu po něm chtít každodenní informace, tak to třeba nemám. Tak díky, teď váš čas. Já jsem chtěla, protože téma tu ještě vůbec jakoby nepadlo, asi protože menšinu rodičů, jsme zjistili naprosto minimální počet rodičů, to zajímá a to je ta náročnost.
jak na paní Kopeckou, tak na paní Bokojovou jsem se chtěla zeptat, jakým kritériem by pro nás rodiče mohlo být, kolik vlastně, když mluvíme o těch referencích od starších dětí, kolik toho je potřeba dělat doma. Protože mám pocit, že jsou naprosto dva nesměřitelné tábory. Jedny tvrdějí, že schopný učitel si to zvládne všechno ve škole, proto není potřeba nic moc doma dělat. A druhý tábor zase tvrdí, že to je signál toho, že v té škole toho moc nedělají, když nemají žádný úkol. A já možná ještě doplním, že ještě jeden tábor, který upozorňuje na to, že děti, které tu přípravu potřebují nejvíc, tak doma se jim jaksi nedostává toho zázemí a té podpory, čili těch pohledů je povícero a otázka je, jaká je odpověď. Tak já, když jsem se připravovala na tuhle diskuzi, tak jsem hledala i na internetu různé věci a tam jsem narazila na právě stížnosti rodičů z oblasti toho, té přeměry těch domácích úkolů, že jsou děti přetěžovány a to se, dočetla jsem se tam informaci, že vlastně by dítěti nemělo trvat déle než půl hodiny denně ta příprava do školy, aby nebylo přetížený. A když jsem se nad tím zamýšlela, tak jsem si říkala, že to je i pro mě jako pro učitele taková ta představa té ideální přípravy do školy. Protože si myslím, a já teda tu domácí přípravu považuji za důležitou z toho důvodu, že ty rodiče mají možnost s dítětem komunikovat o tom, co konkrétně v té škole dělalo a probrat si, že vlastně mají přehled o tom, co se ve škole dělá. A teď nemyslím o těch rodičí, kteří to automaticky dělají a rádi si s dětmi o škole povídají a dělali by to vždycky i bez těch domácích úkolů. Ale ne všechny rodiče mají takovýto zodpovědný přístup a ten domácí úkol, byť minimální vlastně, podle mého názoru, vede k tomu, že si ten rodič s tím dítětem aspoň chvilku sedne nad tím, co se v té škole odehrávalo. Takže já ty domácí úkoly považuji za důležité právě proto, že to vytváří tu chvilku toho povídání si nad tou školou, ale nemělo by to přesáhnout zase tu míru, která by ty rodiče příliš zatěžovala a nemělo by to suplovat, podle mého názoru, teda tu práci ve škole. Takže, ale je to úhel pohledu, se kterým můžete, nemusíte souhlasit samozřejmě. No, jako rodič teda vlastně souhlasím s tím, že je to nějaká zlatá střední cesta, podobně naznačená půl hodina denně mi přijde jako adekvátní a vím, že to teda nad rámec toho, co jsem asi schopná zvládnout. Přijde mi na tom fajn, když se opravdu jsou to úkoly, kdy můžeme mít jako společnou radost a sdílení z té školy a z toho, co se to dítě naučilo. I jenom příklady, dopočítej tyhle příklady z matematiky, dávají mému synovi prostor ukázat, že je to fakt, že je fakt dobrý a on to jako vyšvihne a říká, to bylo lehký a je hrozně hrdý, tak to je hezký. Když jsou úkoly, s kterými válčíme, tak to je potom samozřejmě takový, že já si říkám, tak jak dlouho to ještě vydržím já, protože to je dítě. Obzvlášť, když se mi při to vybaví vzpomínky z mé školy, kdy já jsem takhle seděla nad těma úkolama, tak to je ještě dvojnásobné trápení. A líbí se mi na tom, že vlastně to dítě má povinnost pravidelnou, my máme teda každý den nějaký úkol malý, a že si zvyká na nějakou tu povinnost a na to, že má něco udělat. I v tom příspěvku to vlastně zaznělo v nějaké té radě od paní učitelky směrem k rodičům, tak tohle je pro nás taky nějaký prostředek. Někdy to bývá problém ty úkoly skloubit s rodinným životem. Pokud prostě přijedeme pozdě domů z práce, tak je to náročný a takových rodičů znám víc. A ta už je samozřejmě atmosféra, která i pro to dítě není v pořádku, pro to dělání těch úkolů. A tam se nám třeba moc líbí informace a dohoda, kterou nám dala paní učitelka našeho syna, že ve chvíli, kdy nebudeme připraveni ty úkoly dělat v klidu a v klidné atmosféře, tak můžeme vlastně to dítě omluvit a dodělat ty úkoly druhý den. Zrovna tak, jako že jsou situace, kdy například přijede babička na návštěvu, kterou jsme dlouho neviděli, takže můžeme prostě nechat úkoly na jindy, protože teď je důležité užít si tu situaci s babičkou. Tak to pro mě třeba byla jako krásné sdělení toho, jak škola dneska jiná, než by byla dřív. Tak se zdá, že jsme vyčerpali všechny dotazy.
naše odpovědi. Tak já moc děkuju našim panelistkám, našim hostům za to, že přišli a sdíleli s námi své zkušenosti a vědomosti z výzkumu a vám všem, že jste vydrželi až do konce.